Tak, dneska si ukážem takový menší bonusový díl z železnicí. Jo, pak se něco ještě ukážem jinýho. Je to jen menší, jednoduchá železnice, zvládne každý. Dalo mi to celkem práce, je to těžení, jde trava vždycky. Tak jsem udělal takovou menší dekoraci. Ježiši, blbá ovce. Tak nevadí, pojedem znova. A ještě tak, až on teď bude, tak už to nepřežiju. Růžová ovce. Okej, to je růžová ovce. Ježiš. Pravdu, je z ní růžová vlna. Teda. Zvířata jsou hrozný, já to vím. Za to omlouvám, že mi tam pořád lezou. Se příště udělám nějaký horenčí. Wow. To je hustý, tady to. Takové bum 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 bum. Teď nám to ovce neskazila, co máme. Jo, už jsem zpátky. Tak a teď jsem vám chtěl ještě ukázat něco. Cool. Takže tady. Jo, ano, nejmenší železnice na světě. A tady je pohon vozíku. Bum. Wow. A teď bych vám ukázal teda takhle tu malou železnici. Ježiš. Jedem to pořád dokola. Kůženiční vozejk. No, ohledně dalšího videa, to nevím, na jaký to bude téma, ještě si musím promyslet. Tady to mi fakt dalo dlouho zabrat, tak teď depo máme. Jsem chtěl ukázat ještě něco. Ano. Chtěl jsem vám ukázat tady, jak se to dělá. Tak, uprostřed tyčku. Samozřejmě lonce je gold. A redstone dáte se. A to jsou power rail, to jsou ty zrychlovací koleje. A když ji postavíte, tak já jsem si něco zapomněl, tak chvilku musíte. Tak jsem zpátky. Jenomže když postavíte tyhle msty, tak to jako bude brzdit, tak nejdřív to musíte dát k tomu redstone torch, by to takhle svítilo červeně, pak to pojede rychle. To většina se z vás ví, tak já to dělám pro ty nový, co to nevědí. Takhle se dělá power rail, tím by jsem asi neměl začínat, ale to je. Pak se dělá ještě normální rail. To je jednoduchý, ten prostě jenom postavíte. To 16. No. A chtěl jsem vám ukázat, jak se dělá ta stanice. A tam dáte takhle čudlík, nebo lever, nebo cokoliv. Čudlík, button, nebo lever, cokoliv. A pak to zmáčknete, on se to rozsvítí. Nedávejte tam redstone torch, jinak by to nebylo dobrý. Prostě žum. A zpívá se, jak já se asi vyspím. Můžeme pokračovat. Mám krásnou. Není? Ještě ní.
Už je noc. Není. Ježiš, dělej už. Bum. Tak. Tak jsme zpátky. Pohon té železnice. Jak jsem ukazoval, tak ten se dělá takhle. 16 bude bohatě stačit. Já vlastně tak. Ok, udělal jsem takovýhle kolo. Tam můžete dát i víc vozíků. Si vyrobím tady vozík. Hop. 2 rovnou. Tomáši, dej si to míň. Tak. A takhle se nám ty vozíky křížej. Ještě tady jsme tam hodili třetí, co by se stalo. Hop. Nebo sem. No jo, krásně se nám to takhle proplítá. Tak, to je desk. No. To musí trochu strčit, jak to všechno. Už jeden, třetí, tak. No. A to asi jak všechno. Depo jsem udělal ze slabu. No, to se skvělo. Tady tu lávu to snad zvládne každý. To si myslím, že je vrchol debilismu, že by to někdo nezvládnul. Začínat kyblíky s lávou a to pohoda. Kyblíky s lávou dělat jako jídla lešení, může to být i menší. A není v tom žádný problém, je to lehký. Pak na druhé straně můžete to udělat s vodou nebo taky s lávou. Většinou to dělám 4 kostky velký, jedna je tady v zemi. No. Tak. A to je asi pro dnešek všechno.